Interakce, akci. Pořad s vámi na téma, které vybíráte vy. Telefonujte do vysílání Svobodného vysílače CS. Je tu prostor pro vás. Interakce v akci. Tak moc krásný odpoledne nebo už večer, vážení posluchači, diváci, já vás opět zdravím, tento týden už naposled, teda z mého studia Svobodného vysílače z Plzeňského. Máme tu další interakci v akci, což je pořad, který je samozřejmě především s vámi, pro vás a s vašimi názory a různými poznatky a ze všem všudy. Ale dnes jsme udělali takovou výjimku, protože víceméně nemám prostor, kde bych to jinde, v jakém jiném pořadu bych to udělal, aby mi to trochu šlo do toho koncepce. Tak jsem vybral dnešní pořad Interakci v akci, abych vám představil člověka, kterýho většina z vás už bude určitě znát. A není to nikdo jiný než Petr Luft. Petře, já tě zdravím, ahoj, tady u Plzně kousíček, my jsme Plzeňáci oba dva, ahoj. Tak ahoj Pavle, zdravím zvláště naše věrné, ale i jiné posluchače a diváky našich pořadů. Zdravím je v tomto pozdním odpolednek a budu se těšit na spolupráci, kterou očekávám od všech, kteří se zúčastní tohoto pořadu. Ten pořad by měl mít tematiku 5G sítí. A představuju si to tak, že nebudeme tady někoho strašit s nějakýma hrůzama, co se týče té věci 5G, i když je to velice závažná otázka. A bral bych to takovou jako formou osvěty, kde nečekejte nějaké erudované, vyčerpávající informace z této oblasti, ale prostě budeme spolu tady diskutovat o tom a použijeme vědomosti, které každý z nás má, já taky nějaký mám, a chtěl bych, aby se tady trošku rozšířil ten obzor, ten náhled na tuhleto věc, co to může všechno obnášet. Takže budeme postupně nějak pokračovat, nevázaně trošku ty věci a nastolíme postupně nějaké věci okolo toho. Takže jestli, Pavle, ty už dál nemáš tomu začátku nic, tak Jenom takový trošku organizační. Samozřejmě předpokládáme, proto jsem taky vybral tento pořad Interakce v akci, že budete volat. Můžete dnes pouze na telefon, protože na Skypeu mám právě Petra, takže tam moc nemůžete, tam mi nepište na Skype, ale na telefon 608 12 14 19, což je telefon sem do studia, se musím trošku přidat, asi jsem trošku slabší, takhle, tak, aspoň. A sem volejte, protože potřebujeme prostě nějakou zpětnou vazbu nebo něco takového, protože jak říkal Petr, ani jeden nejsme jakýsi odborníci přímo v tomto směru, nicméně oba dva jsme technici. Já jsem elektrotechnik v oboru elektroslaboprout, Petr myslím silnoprout. Taky, nebo, taky já jsem taky ten samej. Taky slaboprout? Jo. Tak no, tak vydá. Nicméně, samozřejmě ovládal jsem i silnoprout, ale hlavně moje specializace byl slaboprout v oblasti měření regulace a slaboprout. A já zase mám specializaci sdělovací a radioelektronické zařízení, takže vidíte, že to je přímo k tomu, to je přímo k tomu tématu toho vysílání na těch 5G sítích. Jo, jasně. Třeba RG, elektromagnetický zářez. Třeba i radary a takovéto věci, takže to všechno, samozřejmě tam jsem byl na vojně u toho, takže taky vím, a to je všechno mikrovlny, a vím, jaké to mělo účinky a čemu jsme se měli na té vojně, když jsme byli na těch radarech, čemu jsme se měli bránit, a to nám tam přímo všechno říkali. Dneska už to nikdo nikomu neřekne. Takže je vidět, že evidentně nějaké příznaky to má. Samozřejmě jedná se o vyšší dávky, větší výkony, ale když tady ty 5G sítě budou každých 50 metrů, nebo co já vím,
tak jak dobře víte, tak ta síla toho signálu klesá ze čtvrtstvem vzdálenosti, že? To znamená dvakrát víc, tak je to čtyřikrát vlastně už mín a tak dál, ta síla toho signálu, ale protože to bude poblíž. Ano, je to totiž takový častý argument, že dneska máme taky televizní vysílače, který mají celkem velký výkony, vysílají vlastně v tom pásmu, v kterém bude vysílat to 5G, to znamená nějakých těch 800 mega nebo 700-800, tak nějak megahertz. To je takový ten základ, ale samozřejmě může to jít i vejš až do 80 gigahertz. Ano, tam ty pásmy můžou už to komunikovat všude možně. Takže někdo řekne, dneska už vysílají taky a mají velký výkony a nikomu to nevadilo a je to v pohodě a tak dál. No, částečně má pravdu, ale částečně ne. Ty vysílače jsou dost vzdálený, že? Od nás ty televizní většinou. Takže to je ten velký rozdíl. Tady to budeme mít prakticky u nosu. Pár metrů třeba taky od vás bude vysílač, který bude neustále hrnout na malém výkonu, ale vzhledem k tomu, že bude blízko, tak to bude problém. Takže to je jenom takový začátek, abyste viděli, že tak trochu o tom taky něco víme. A teď dám slovo Petrovi, aby navodil tu situaci, proč vlastně dneska ten pořad vůbec vzniká. Tam už vidíte takový plakát, to je taky důvod, proč chceme na to Pavel pozvat. Ukazuje na plakát, ano, já se toho ujmu, chytím, jak se říká lidově. Takže úvodem bych chtěl ukázat tady ten plakát, upozornit na něj. Je to v rámci Mezinárodního dne protestu proti 5G. Jak vidíte, bude se to konat 25. ledna tohoto roku v Praze v Hybernské 4 v kampusu. A iniciátorem té výzvy je pan Martin Novotný, původně je to veterinář, takže taky je to vlastně doktor asi pravděpodobně, takže ví, co asi může to 5G i v té oblasti zdraví medicíny dělat, nebo můžou být určitá rizika. Takže bych na tohle to chtěl jaksi eventuálně pozvat lidi, pokud budou chtít vážit cestu do Prahy a zúčastnit se toho. Jinak tam na dotazy bude odpovídat mimo jiné pan inženýr Balaj, který se aktivně podílí na řešení sítí datových a je odborník v oblasti šíření EMF, to znamená elektromagnetického záření a elektromagnetického smogu. Takže to je taková upoutávka, pozvánka a teďko bych se chtěl jaksi věnovat už tomu 5G. Jak říkal tady Pavel, ty sítě 5G samozřejmě proti současným třeba 4G, které už jsou v provozu a používají se, jsou stokrát výkonnější a rychlejší. To už samo o sobě hovoří, výkonnější, že to asi není myšleno jako výkon jako takové, jo, ale jako výkon, co se týče jako rychlosti, stokrát rychlejší. Tak. Ale v přenosu dat. Ano, v kvantu přenosu dat. Ano, tak, aby bylo jasný. A v přístupu časů, který se jaksi používají rychlost připojení a tak dále. Stokrát rychlejší, stokrát výkonnější. A teď se trošku zmíním o tom, jak to vlastně ve skutečnosti s těma frekvencema a s těma výkonama je. Faktem je, že současný 4G se pohybuje někde v rozmezí 3,5 giga. Ta frekvence dál, která bude v tom 5G, se může jak pohybovat někde v desítkách gigahertz až někam, jak říkal, ke stovce gigahertz. 80 giga má být. Dejme tomu, pro nás se tady uvažuje, pro naše sítě tady v té oblasti České republiky, mám dojem někde okolo 27 gigahertz. Petře, já už jsem říkal,
Nejdřív by to mělo začínat zhruba okolo těch 800 GHz a díky tomu právě se uvolňuje to pásmo vysílací televizní pásmo se uvolňuje, ano. Pásmo 5 se uvolňuje a díky tomu se přechází právě na ten standard T2, jo, aby se mohlo jít s těma kanálama níž, aby se tam všechno vešlo. Jo. Takže DVB-T2. Ano. A díky tomu prostě se tady to všechno děje, aby se to mohlo právě to 5G síť začít zhruba kolem těch 800 giga, protože tam jsou jaksi vlny, které mají nejdelší dosah. Ano. Takže tam budou takový ty, jak bych to řekl, takový ty hlavní buňky asi a pak ty na těch větších frekvencích to už budou takový ty podružní, nebudou rozsetý všude možně. No, jo? Takhle, Petře, jestli do toho vstoupím, volá Čestmír, tak ten nám to já ho vezmu, protože je to interakce, já ho vezmu, Čestmír nám to tady určitě všechno vysvětlí, že to je blbost, tak Čestmíre, ahoj, já tě zdravím vysílání. Dobrý, kluci, zdravím, vente si Google, dejte si tam, jo, zákon 220 a 423 z roku 2017, tam to všechno je, tak, aby to neublížilo a aby se to teda stalo. Jo, zneužití je něco jiného. Jinak všechno tohle, co vy tady chcete říct, je v zákoně a tak, aby to neublížovalo zdravotně. Jo, to znamená, že jo, tam si to přečtěte a ať si to lidi najdou. A nechce takhle strašit, protože to je stejný jako teď, když vysílá, nevím, televize Prima jako pakety. A teď vlastně ty pakety vlastně, jo, jako na tom kmitočtu, my je vlastně jako uděláme na analog. No a to je vlastně tohleto. Protože tam se nic nezmění. Česmíre, vlastně já vím... Intenzita tohoto signálu, ty vysílače budou se muset povolovat. Jo, rozhodne se tady o tom kmitočtovým pásmu. Generální povolení, tam, ano. Ano, to bude to pátý pásmo, se tam uvolní asi pár televizních vysílačů. Ano, a pozor, ty televizní vysílače vysílaly stále. A tady bude se to vysílat, jako říkám, menším. A pozor, nikdy nemůžeš normálně tu síť 5G, rozumíš mi, je to pátá generace, není to 5 giga, jo, aby si to každý myslel. To je podobné, jako kdyby jsme řekli, že oktávkové, číslové, pátá Ale sada. Samozřejmě, Čestmíre, já jsem toto vše tady objasnil na začátku, ty jsi neposlouchal na začátku? Já jsem tě poslouchal, ale vidíš, tam řekl třeba, já rozumíš, ano. Ten druhý, já vím, já jsem se potkal. Petr, že? Ano. No, Petr, tak třeba tam řekl výkon. Ne, to není, to je jenom Ale pásmo, já jsem tak, právě říkal, ano. Ano, když mu to, ano, on myslel výkonově, jako co se týče, jako týče přenosu dat, ano, výkon přenosu dat, ano. Výkony budou slabší a to je dáno přesně v těch, jo, v tom zákutě 423. Ano, jenomže pokud jsi takový odborník, tak by si mohl vědět, že čím vyšší... Jsem taky slaboprůvodný. Tak, čím vyšší frekvence... Počkej, já vím, proto jsou ty vzdálenosti tam taky určeny. To znamená, nebudou se tam povolovat, jako ty bys to chtěl udělat doma a vedle bude soused si to udělá, tak si to udělá na 9 metrů, rozumíš mi, aby nezasáhl do druhýmu a tak dále. To tam je všechno normálně vysvětleno a takhle jste si měli, jo, jak se říká, buď s Karlovarským nebo s dalším tím, jak jsou ty ČTU a tam si to zjistit, jo. Jo, pan Macek by ti to vysvětlil a další, protože jsem s nima tady ty debaty měl, jo, a takový věci, jako tam říkají, prosím tě. Jo, padají stromy, padají ptáci, no to už to 4G, to už jsme všichni pryč, jo, a televizníma vysílačema jsme taky všichni pryč a všechno to asi už spadlo. Prosím dále. Tě, já jsem tohleto všechno na začátku vysvětloval, já jsem taky technik, tak trochu taky mi to nesedí, no. To je fakt, taky bych řekl, že to je normální, že už tady všechno je, ale já jsem tady přece vysvětloval. Uvědomuješ si, že tady bude prakticky vysílač třeba na každých pár metrech? Protože, nebude. Ale bude, protože... On se musí povolit.
Poslouchej mi. A on musí říct, ten každý povolený vysílač, a je to tam, kde se povolujou, Česmíre, to si tam všechno přečteš. Česmíre. To si tam všechno přečteš, je tam laboratorní, vědecký, rozumíš mi, jsou tam normálně přenosný, jsou tam mobilní, jsou tam družicový, jsou tam lékařský, všechno to máš v tom 423/2017. A jak by zálejnosti... Já tě budu muset vypnout asi, vývod. Nebo co, já nevím, já tě asi budu muset vypnout. No tak Česmíre. Ty zase nerozumíš mě, ty to tam je... Česmíre. No. Mohl bych do toho vstoupit? Moment, já ještě řeknu jednu věc. Česmíre, ten vysílač, protože to bude sdílená síť, takže ten vysílač bude každý zařízení, který bude takzvaně páté generace 5G. To znamená včetně tvého telefonu, nebo ledničky, nebo garážových vrat, všechno, co bude 5G. No, ta lednička tak... nebude mít takovou intenzitu, chápeš? Jasně, mě? Ale zase to bude 3 metry nebo metr od tebe, rozumíš tomu? A co se týče vliv těch vln, jak jsme říkali, že s druhou mocninou se snižuje intenzita toho výkonu, tak tady stačí, když to bude na 20 nebo na 80 giga, když tam bude desetina watu, tak je to smrtící zařízení. Desetina watu na 27... Na 20... Poslouchej, zatím ČTU zatím tyhle ty 22 giga počítá, že to bude tak v roce 2070 tady v Česku. Hele, to je nepodstatný. Ale na těch 22 giga, no, nebo jak ty tam říkáš, tak to budou už jenom buď kosmické věci, nebo lékařské. A ty nebudou mít takovýhle výkony. To je všechno. Nemůžou ani mít. Ani být nemůžou, protože to nikdo není schopnej. Ale o to je víc nebezpečný a o to víc zlobí. O to je to prostě špatný. O to je víc smrtící. Tam stačí už malý výkon, aby to bylo smrtící. To už potom jsou z toho, jaké si začíná už to být, se to blížit parametrům různý kosmickému záření a podobně, co stačí velice málo rentgenovému záření a gamma záření a tohle tomu všemu. Rozumíš? A tam už stačí nepatrný jaksi intenzity, aby to bylo nebezpečný. Ne, ano. Jako tohle to si ty neuvědomuješ. Já tě rozumím, co říkáš, Pamlíku, ale to Pamlíku, ty si neuvědomuješ. Teď dáme Petra. Jasně. Česmíre, já vím, jak se tady ty zákony dodržují a převeď si to na zákony, které jsou dneska a jak se dodržují. Kdo to poruší, když to nebudeme ani umět. Posledně mě stačilo, když udělíš si zařízení na 23 giga normálně. To už dělají zámečnicí, to už nedělají elektronicí. Víš proč, jo? Protože to už dělají zámečnicí, protože to už jsou komůrky a takovýhle věci a tam už moc elektroniky v tom není. No samozřejmě to, vy jsou stružení, to je jako satelitní tak. Technika. Vy, jako říkám, to už dělají zámečnicí. Tak dáme slovo Petrovi. No, dej mu Petře, prosím. Takže já zdravím Česmíra, děkuju mu, že za vstup ubral nám, nebo ne ubral, ale pozitivně a aktivně nám přispěl už půl hodinou. My jsme měli obavy, jestli to naplníme ty 2 hodiny, ale odsejpá to náramně. Jinak bych chtěl říct Česmírovi, že ho obdivuju, jak věří všem těm zákonům, a že se budou všechno zaručují, všechno na světě. Já jenom řeknu takovýhle příměr. V 50. letech se propagovalo kouření, že to je in, že to lidem uvolňuje nervy, že to dává do pohody a tak dále, že to je moderní a tak dále. Kouření. Firmy tabákové se předáněly svými jaksi příspěvky, jak je to všechno úžasné, a lidi tomu věřili. Protože to mnohým pomáhalo a pomáhá to dodnes, protože koukněte se, jak lidi kouří, fajčí, bafají, veselé. Jo? No a co se dneska děje oficiálně, jak jsou úžasní světoví, jak si zamezení a protikouření a já nevím, kde si, co si, všechno, to je tady jako skoro jako tamhle Greta Thunberg s její uhlíkovou stopou. A přitom je to karcinogenní, jasně, na každé krabičce jsou hrůzný obrázky s nádorama a tak dále. Takže já mám obavy, nechci říct, že to tady v tom případě je něco podobného, ale mám už jistý obavy.
Takže to je takhle, na dokreslení. Aby nebyla taková euforie z těch zákonů, jak to všechno zajistí. Ale mimo jiné, stačí, děti dneska, jak se dodržují dnešní zákony. Já nevím, stále v základní škole, v tom nižším stupni, už má iPhona, smartfona. A sice evropský regule říkají, že by měly být 20 cm od hlavy ty všelký zařízení, kde který dítě má 20 cm iPhona od hlavy. Ano. To mi teda jako zaručte. A Česmíre, a já se teď zeptám tebe, když to tak posloucháš, má to nějaký vliv to kouření na lidi nebo ne podle tebe? A má nějaký vliv dneska ty telefony na ty lidi, když to nosí u sebe, nebo na ty děti, nebo ne podle tebe? Co myslíš? No, máme studie na to nějaký, no vidíš. Já se ptám tebe, myslíš si, že no, ano, ne, nebo ne? Ne, nebo ano, nevím, protože já nemám žádný, jo, informace, je furt jenom názor. Názor, jak jsi říkal. Ne, pozor, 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 žádný názor. Kouření cigaret tabákových je jasně prokázaný všema možnýma studiema, tisíci studiema, že jsou rakovinou. Tak my zase indiáni, ty kouřilivé, dýmku míru, chlastalivé, všechno možný. A podívej, že jo, a vidíš tam 82, kouření cigaret, tam záleží na jiných chytřích. Tečka, dá se o tom nebudeme bavit. Tak. Jestli no, protože to zase stavuješ, abych říkat, že tam něco je, no. Nebude, tak to je druhá otázka. Jsou tady no, tak obavy. A musím říct, ty děti, co to že... mají ucha, tak to znamená tepelně, to můžou vlastně... Můžu pokračovat tady v tom mým působení? Jasně, že můžeš, samozřejmě. Já si se ptám, škodí mikrovlnka nebo neškodí mikrovlnka jako trouba? Ty potraviny z toho jsou v pořádku nebo nejsou? No, mikrovlnka škodí, poslouchej mě, protože máme tam něco, protože my jsme z vody a hlavní věc je, že vlastně jsme už řekli, že voda, rozumíš, už nám někde, jo, se mění při 32 věcech, jo, a přitom tady je to jako ta mikrovlnka, tak zjistili a proto se to vynalezlo, že to ohřívá něco, protože něco furt má v sobě nějakou vodu, proto se to ohřeje a to je těch 2,450 giga. Jo, 2,450 giga je normálně, jak se říká, to, co rozkmitá ty, jak se říká, molekuly vody. No, ono to rozkmitá cokoliv, cokoliv gigahercovýho, že? Ne, jenom 2,54. Ne, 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 ty 2,4 giga jsou na tu vodu, rozumíš mi, jo? No, to je všechno. A ty si představ, když tam pustím 5 giga, tak to bude taky ohřávat. Ale dvěma gigama to ne, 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 Česmíre, dost, počkej, dost. Já jsem se jenom počkej, ptal, jestli... Ještě, ne, a ne, myši, to nemá cenu tohle. My máme myši a dálkový ovládání klávesnice 2,4 giga. Jasně. To už je špatně, vidíš? To už je špatně. No je to špatně, samozřejmě, že to škodí. Ano, no, tedy o tom mluvíme celou, tedy o tom mluvíme celou dobu, no. A ty říkáš, že to neškodí. Dobře, ale to je intenzita, která máš ty, jo, jseš na ní na dlani. Tady no. Je totiž v tom zákoně daný, ano, takhle musí být takové vysílače, když chcete nějaký ten vysílač, který pojede na 5G udělat, musíte nám nejdřív dát jeho technické věci a pokud se vašem okolím, protože my to, oni to budou zaznamenávat, ČTU, jo, protože to musí přihlásit na to pokuty a tak dále, no. Ale já tě rozumím, Kluci. Chápu, chápu. A teďko tě tady vysvětluje Petr, že tenkrát byli taky se to propagovalo, nevědělo se o tom nic, kouření, že jo, teď tě dává příměr. A nakonec si zjistil, že to nestojí za nic. V dnešní době se to taky propaguje a právě proto, že dneska všechny ty firmy, co vyrábí ty mobily a všechny ty lety, tak prostě potřebují vyrábět. To je ono, vyrábět, vyrábět, vyrábět a nezajímá nás to. Rozumíš? Vlastně, a pak se zjistí, i ten zákon tomu nezabrání, samozřejmě nějaký, že jo, že to je škodlivý. Že nám budou, že budeme mít, já nevím, nový nemoci, já nevím co všechno, rakoviny a dovíc, že to hrozně stouplo. A co potom na to řekneš? No jo, no, já jsem to nevěděl. Jo? Takže tady jde o to, vycházet z toho, co skutečně škodí, co už víme teď, že škodí. Proto jsem říkal o té mikrovlnce. To je 2,4 giga, v pořádku. Ale 2,450, jo? To je jedno, to je jedno. Tady by tam bylo 5 giga, tak to bude taky hřát. Rozumíš tomu? Akorát, že tady ne, ne, to... ne, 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 ale ne, bude, ne, ale bude, jen se ne, nebojí. Zkusit to, zkusit ale, to. No, tak to není problém. Dvojásob to, ale jo, a uvidíš, ne, nejde to. To je prostě jednoduchý. Tam je magnetron, který dělá tohle. Ne, kašlej na to. To nemá cenu. Já jsem byl na vojně, na radaru, tam jsem měl ty samý magnetrony na jiných frekvencích a
To by si viděl, co to dělalo za švíky. Tam si, to já vím, tam si ale já znám tak, věci, co tak, můžeš tak o tom nemluv hlouposti, že nic jiného nehřeje, jenom těch 2,45, to je blbost. Já vím, to můžeš hřeje udělat taky, hřeje taky. Všechno, jo, z toho tak, Magnetonu a tak dále. Takže jde o to, že tady to záření, veškerý elektromagnetický záření hřeje. A podle mě, čím vyšší frekvence, tím víc hřeje samozřejmě. Tím víc prolejzá do toho organismu a hřeje. Nebo respektive neprolejzá. Tak, neprolejzá. Hřeje na povrchu. Ano? Čím vyšší frekvence, tím víc to hřeje na povrchu. Neprolejzá to. Tak, to jsem řekl špatně. Tak, a to je jasný, čili. A Petře, pokračuj teď. Takže, ještě bych jenom poděkoval Čestmírovi, má svůj na to názor v pořádku. Ale já bych chtěl říct... Ne, počkej, ještě já skončím, aby mohli další. Vemte na slunce, která vám sem posílá všechny kmitočty. Ano, kosmický záření. Přesně tak, kosmický záření. Všechny kmitočty nám od toho tady máme jonosféru, od toho tady máme právě tu vrstvu okolo, která zabraňuje a posílá nám to sem tím pádem na jonosféra, jak se to jmenuje, sakra? Možná, že jonosféra. Jonosféra, no. já můžu teda pokračovat. No, která to zabraňuje a pouští sem jenom trochu. A to, co nám jakoby neuškodí úplně fatálně, já, ano? Já bych teda pokračoval. Tak, prosím. Ahoj, Čestmíre, čau. Ano, tady ten argument, že sluneční záření má různý spektrum záření, nejenom elektromagnetický, že jo, a tak dále, tak samozřejmě ano, ale musíme to vzít v kontextu zpětně za historii lidstva tisíce let, kdy je to záření víceméně konzistentní a stálý, toho sluneční. Takže lidský organismus se na to adaptoval celý ty tisíce let, jak se vyvíjí evolučně a tak dále, tak je na to víceméně už přizpůsobený. A co se týče jonosféry, kde mimo jiné pan Elon Musk, a teď musím podotknout, je zajímavý, že třeba taková NASA, která utlumila v jistých letech svý programy, dneska už víceméně nevysílá žádný svý prostě družice a další věci, raketoplány a tak dále, a přehrnula to na soukromou společnost Tesla, pana Elona Muska, a ten pan Elon Musk se ujal toho, že měsíčně už vynáší svýma raketama do ionosféry 140 zhruba satelitů měsíčně a v konečném plánu je 42 tisíc satelitů, který mají být pro uskutečnění šíření 5G signálu. To je ten starý. Takže pozor, pozor. A jestli to víte nebo nevíte, ionosféra je velice významná část naší planety, kde se šíří elektromagnetické záření zemské a jiné, i umělé, neumělé. Ano, odráží se od Od toho se odráží ano. A šíří se to zpátky. Ano. Nicméně je to fenomén, který slouží k šíření těchto všech možných elektromagnetických záření, jak přírodních, tak nepřírodních, umělých. A je v rozsahu, ve dne je 60 kilometrů jeho spodní hranice, v noci 95 kilometrů a ta vrchní sféra je až někde okolo 1000 kilometrů. A tady v tom prostoru, který je velice významný pro Zemi jako takový a hlavně pro život na Zemi, včetně lidského života, tak tam nacpe realizátor 5G sítí 42 tisíc po posledním jaksi výsledku, což může být ještě jinak, 42 tisíc satelitů. Přitom, kolik je tam dneska už smetí, tak je to obludný číslo. A to, jak si ovlivňuje život na Zemi a tam se dějou budou dít tyto hrozné věci. Už tohleto evokuje myšlenku, že něco není v pořádku. Ano. A když už jsme u toho, tak lidský organismus mimo jiné se skládá z buněk. Nejenom lidský, ale rostliny a tak dále.
A tam každá buňka, její součástí, významnou součástí, je takzvaná mitochondrie. A toto všechno, mozek a tak dále, je přímo závislý na frekvenci elektromagnetické frekvenci Země a ta je zhruba nějakých 7,83 Hz. A to všechno má přímou návaznost na sebe a zaručuje to, pokud to má být všechno v pořádku, v rovnováze, tak se s tím nesmí nějak hejbat a nesmí se to narušovat. Nicméně tyto všechno věci, ty umělý záření všeho druhu, to ovlivňují. Tak, tak. To je bez zesporu. Jo? Takže teďko poslouchejte, jaký to, co to je za úžasnou věc, ta příroda. Ty mitochondrie, to jsou součástí buňky. Jinak se taky nazývají ještě jiným názvem, takzvané organely, a ty se významnou měrou podílejí na funkci buňky v tom směru, že jí dávají energetické zásobování a potom poslouchejte. Mají svý jaksi obaly ty v té buňce ty mitochondrie a mají vnitřní a vnější obal, membránu a mezi nima vzniká napětí, které dodává energii té buňce. Když se to přepočte na naše měřítka na metr, jo, tak na metru to dělá až 1 000 000 voltů. Představte si tu energii. Sice v tom mikrosvětě, jaký to, co tam je za energie. A tohle to všechno se může tímto ovlivnit. Tím umělým elektromagnetickým zářením, radiofrekvenčním zářením a tak dále. Takže tady se nedá říct, že nebojte se nic, to je zákonem daný, všechno ošetřený, nic se neděje, to všechno v pohodě. Já bych tomu zdaleka nevěřil. A to nejenom já jsem bezvýznamný, ale vemte si, že už i Evropská unie v roce 2019, její orgány, které se tím zabývají, sice prohlásil, že to je významná záležitost technického charakteru, přinese to obrovské výhody, co se týká techniky a šíření signálu, ale že si nejsou tak jistí, jaký to bude mít vliv na zdraví člověka a je třeba věnovat velkou pozornost, aby se udělaly zkoušky a soustředila se na to pozornost, aby nedošlo k nějakým problémům ve zdraví. Takže ani oni nejsou si stoprocentně jistí, ne stoprocentně, ale téměř si nejsou vůbec jistí, jaký to bude mít vlivy a jak si iniciujou v oblasti výzkumu a zkoušení vlivů a tak dále. Takže nic není jednoznačný. Nějaký zákon tady, co náš, říkáte všechno hezký, ale jako já tomu zase nedávám takovou ukrutnou záruku, že to tak bude. Zákonem se přírodní zákony, že jo, světským zákonem se přírodní zákony jaksi neolivní. Třeba takový v belgické vládě je nějaký pán, nevím jeho jméno už, ministr zdravotnictví a ten řekl, že nepřipustí v Belgii, aby se povolit tadyhle ty 5G sítě. A není sám. Navíc jsou stovky vědců, kteří mají veliký výhrady, veliký obavy. Takže pozor, říct, jako, že to je všechno ve velké pohodě, já bych tady tou cestou moc nešel. Ano, jak říkám, já jsem taky technik, docela jsem takový inovátor byl vždycky, měl jsem rád všechny nové technologie, miloval jsem to, hrozně jsem se v tom prostě vyžíval a všechno, ale můžu vám říct, že tady v tom případě skutečně se jde do věci, které nejsou probádané. Opravdu nejsou probádané a pokud jsou, tak se nám určitě mnoho věcí tají. Protože opět musím připomenout, když se byl na té vojně, na tom radaru, protože tam se jednalo přesně tady o ty mikrovlny, o kterých se bavíme, tak vím, co nám tam říkali, jak se máme před tím chránit, jak v žádném případě jsme, když to bylo zapnutý ten výkon, tak jsme nesměli pod přísným zákazem vylejzat kamkoliv do toho okolí, já nevím, do 100 metrů. Absolutně nic, jinak hrozilo prostě
já nevím, impotence a takovéto záležitosti, jo, prostě tam to byly velký problémy s tím, takže bacha na to, varovali nás před tím, takže jsme si na to dávali sakra velkýho bacha. A tady jsme u toho zpátky a nikdo nevaruje. Každý řekne, to je v pořádku, nic se neděje. Jo? Takže pozor na to. Taky bych byl, i jako technik říkám, na jedné straně by se mi to líbilo, ano, ale na druhé straně je mi jasný, že to může přinášet velké zdravotní problémy. A nejenom zdravotní. Tak. Ano, já bych chtěl teď trošku uhnout od té zdravotní věci a říct tu technickou věc té celé záležitosti. Samozřejmě, že je to úžasný pokrok. Jak připravuje to významné věci k přišíření toho signálu, to znamená velký objemy dat, rychlost a všechno tohleto. Je to založeno na tom, že prostě ty frekvence to umožňujou a dále hlavní věc je struktura celé tyhle tý sítě. Pokud bylo tadyhle ta dosavadní síť, ještě ta 4G, víceméně byl to internet konečných uživatelů, to znamená, že přes nějaký zdroje, servery a tak dále, cestama metalickýma, optickýma, vzduchem a tak dále, přes satelity se to dostávalo ke konečným uživatelům, ke konečné zásuvce pro počítač. Tak dneska, v blízké budoucnosti, pokud se to 5G uskuteční, tak už to bude internet věcí. To znamená, všechny takzvaný smart spotřebiče v domácnosti, lednička, televize, všechno možné, auta s autonomním provozem, to znamená až bez řidiče, tak všechno tohleto bude umožňovat 5G síť a ta její obrovská propustnost v objemech dat je daná tím, že každý tyhleto zařízení smart, co jsem teď jmenoval a další jiný, tak bude vlastně přijímač vysílač a bude jaksi umožňovat tu cestu datovou tím, že když zjistí, že jeden ten smart element bude přetížený, tak přepne na druhý a tak dále, bude mít úžasnou moc regulovat tu cestu toho průniku těch dat a opravdu to hrozně jaksi umožní ten tok těch dat neomezeně, v podstatě neomezeně. Mhm. To je jedna věc. Druhá věc je, co to přinese pro lidstvo jako takový, když budeme absolutně online v každé desetině vteřiny furt absolutně sledovaný, budou kamery, budou směrový, teďko ještě takzvaný jaksi systém, který, já, abych to řekl správně anglicky, teďko takzvaný binforming, to znamená, že budou antény, které budou směrované na dálku, když budou potřebovat jednoho elementárního člověka sledovat, tak budou tak ovládat tu anténu směrově, že budou přesně ho sledovat, jeho pohyb, kam se hne, tak tam bude sledovaný a bude monitorovaný. Ano, to umožňuje právě, když bude mít u sebe mobil, který naprosto přesně zaměří podle GPS se souřadnice, takže se přenesou a... Nepředstavitelný poměrně věci, jaký to bude mít důsledky všechno, takže to se nebavím o zdravotní stránce, pozor, jo. Ano, ano, teď se bavíme o té technické stránce, takže každý mobil dneska má sobě zabudovaný GPS, to jistě všichni víte, a souřadnice je možný vyslat tak, že prakticky dneska je to možný, ono se to úmyslně, jakoby ta poloha, ty informace trochu, jakoby úmyslně se, jak bych to řekl, zkreslujou, protože jinak je možný zaměřit až na 1 cm. Představte si to, zeměměřiči geodetové mají ty zařízení, které jedou taky na GPS, ale jsou schopní zaměřit na 1 cm. Díky tomu, že mají zaplacený takzvaný, jak se to jmenuje, prostě tam se úmyslně vnáší chyba.
do toho, aby ty zařízení nebyly tak přesný. Ale je možný zaplatit si nějakou částku tomu GPSu nebo nějaké té společnosti a pak je to možný rozkodovat a pak je to možný až na 1 cm zaměřit přesně. Takže oni opravdu jsou potom schopní vás zaměřit naprosto perfektně, třeba i na hlavu. Ano, takže a jsme zase u toho, když tady někdo říká, že to není jako škodlivý, ty elektromagnetické záření, jestliže úzkej paprsek o výkonu 1 W, ale opravdu úzkej paprsek, třeba centimetr nebo tak, což budou schopný udělat v okamžiku, když budou mít ty souřadnice z toho mobilu, tak vůbec nebude problém potom vám vypálit, obrazně řečeno, prostě díru do hlavy, jo, ale je schopný prostě, budou schopný udělat takovou věc, že vás budou schopný prostě někde, jenom takhle zmáčknout tlačítko, systém si sám zaměří, kde jste, nasměruje paprsky a udělá vám prostě velký zle. Jo, ano, tak to jenom, abyste věděli, o co jde. Takhle. A to není žádná fantazie, žádná fantasmagorie, to je možné. Já bych ještě chtěl říct jednu věc. A teďko se dostáváme si to, jak si... Já se omlouvám, Petře, já se omlouvám, volal jako nějaký posluchač nebo posluchačka. Tak ho nech, nego. On už přestal, já jsem myslel, že domluvím a vemu ho a on přestal. Tak zavolejte, tak se třeba ozve, tak zavolejte se znova, jenom mu říkám. Já bych měl rád, aby se do toho zapojili další lidi. Ano. Každý má na to nějaký informace, nějaký vědomosti, nějaký názory, náhledy a tak dále. To je, o tom ten pořad je. Tak pokud už volá, ale už volá, Petře. Tak já jsem chtěl říct, že už volá, Petře už volá, jo, já ho vezmu. Jo, tak ho nech, tak ho. Tak, hezký večer, jdeme rovnou do vysílání. Dobrý večer, dobrý večer. Honza, zdravím pana Lusta i. Já k tomu 5G, já jsem teďka to pustil před 10 sekundama. Ano. Co se týká zaměření a vyžhavení mozku nebo kohokoliv, jako když si tam umane. To už tady bylo. Oni tu technologii měli před 30 lety. Jasně. A použili, sice to nemohli používat tak masově, teďka to budou moct používat daleko masově. Přesně, tak jo, to je. Ano. Vyžhavili takhle manželku pana Stevena Greera, jo, ano, ta rakovinu, on taky, ale on se z toho vymeditoval, ten pán Steven Greer, a v podstatě on dává informace o tom shadow government, o té šedé vládě v Americe. A co se týká 5G, tak jako když se toho lidi nebojí, jak se říká takhle, tak se chodí se čpánem pro vodu, tak se ucho utrhne, jo? Ono stačí kapka, kapka, a když si uvědomíte, že budu tady někoho mlátit lžičkou, jo, sice lehce, vás 3x poklepu třeba pane Hlávko na hlavu a teďka vás poklepu na tu hlavu 60 000x lehce, no tak nevím, co se pak stane. No, tak to bude pěkný problém, ano, přesně, to je ono. Ano. Jo, tak to je asi tak všechno, co bych tomu řekl. Jako dřív to samozřejmě byly tyhle zařízení, ale bylo to docela komplikované zařízení a muselo se to někde instalovat a tak dále. A dneska to bude instalovaný, že jo? Stačí jenom zmáčknout tlačítko, říct tadyhle ten člověk s tím číslem toho mobilu, nebo až budeme mít čipy, jo, až nám vnutí čipy, tak pak už je to úplně jasný. Takhle ten mobil třeba nemusíte nosit u sebe, tak vás nebudu schopný zaměřit, ale většina lidí ho u sebe nosí, že vždy. No, tak je to úplně jednoduchý. Úplně jednoduchý, jak facka. Oni vás jsou schopni zaměřit, když jim hodně vadíte, nejspíš, jo, protože oni vidí, jakože máte nějaký zvyky i z toho mobilu. Oni ví, že lidi musí chodit do práce, tak oni se na vás satelitem, oni se na vás satelitem podívají a pak pomocí termovize a druhého satelitu si vás najdou v té budově. Jo, to není takový problém. Takže já jenom dávám ty věci do souvislostí, právě jako snažím se takhle umět. Jo, ale zatím je to dost komplikovaný pro ně, ale pak už to bude velmi, velmi jednoduchý a prakticky budou moct zlikvidovat, koho chtí, kdo jenom špatně něco řekne, špatně se koukne, jo, ty se mi líbíš, kamaráde, co nám to udělá, šup a jedem, hotovo. Takhle, ona v rychlosti ještě řeknu takhle, ona duchovní sféra jim to 5G moc dlouho nedovolí, jo. Já myslím si, že to 5G jim sfoukne nějaký radiační záření ze vesmíru za chviličku, co se sem blíží, a ono, jak se všechno se všem souvisí, tak ono to 5Gčko je možná chviličku půjde, ale za chviličku v podstatě to 5Gčko není tvořivý, jo. Ono je to vlastně proti všemu živému, jo. Takže on vlastně ve
lidem to stejně za nějaký čas, ať budou chtít nebo nebudou chtít, tak jim to nějakým způsobem vypná, vyřadí ze systému. Ale protože tomu nevěří tyto sféry, no tak to dělají. No a třeba se jim to může i povedz a uvidíme, co a jak dál. Dobře, děkuju za informaci. Naschledanou. Tak Petře, jestli se ještě pamatuješ, kde jsi skončil? No, tak já můžu začít z části dál. Děkuju panu tady, který se tady účastnil toho, velice dobrý, přínosný příspěvek to byl. No a já bych třeba teďko přešel na takovou tu sféru toho, ještě toho, těch frekvencí toho zemského elektromagnetického pole, který kmitá nějak v nějakých v těch frekvencích 7,83, ale pozor, v současných době, teda v horizontu teďko posledních pár let, se zjistilo, musím to říct konkrétně, že ruský vědátoři zjistili, že ta frekvence leze směrem nahoru. Mhm. A původně pár let se posunula asi na nějakých 8,5 Hz a pak dál až na 16 Hz. A takže tohleto ovšem jaksi se odráží na život lidský, tady naší lidský populace, ve smyslu v tom, že mnozí lidé jaksi se cítí být někteří unavení, někteří naopak více euforický. A je to přímý důsledek těchto změn toho elektromagnetického kmitání. Všechno je kmitání, všechno jsou frekvence vlnění. A mimo jiné pan Schumann, to byl takový nějaký asi fyzik nebo vědátor, který ty frekvence, podle kterých se nazývá tohleto, ta frekvence Schumannova, frekvence Schumannova rezonance. Mimo jiné, ten pán asi se, jak si žil někdy v minulém století nebo na rozhraní 19. 20. století. A to nejenom pan Schumann, jak si zjistil tuto frekvenci její závislosti, ale už starý Indové, který tomu říkali OM, tak věděli, že tady to něco existuje a ovlivňuje to lidský konání, lidskou existenci a život lidský. Takže to jsou věci, které už jsou známé dlouhé doby a jsou přímo souvisí s lidským životem. A nejenom s lidským, ale s životem savců, rostlin a tak dále. A tak dále. Jo, takže ono to všechno, tadyhle to, co se hrne uměle, různý používání těch frekvencí elektromagnetického a radiofrekvenčního záření, to má vliv, přímý vliv na lidský organismus. Samozřejmě, že má, to je jednoznačný. Teď je otázka toho, jak lidi si to budou jak si chtít uvědomovat a trochu se s tím seznamovat, než kvůli studovat, aby věděli, před čím se máme chránit. Před čím máme chránit hlavně svoje děti. A teď jsem zase u toho zpětně, jak sice zákony jako hovoří o celý i OSN, různý téze a rezoluce OSN, který mluví o tom, že absolutní prioritní ochrana dětí, jejich rozvoj, jejich zdraví a tak dále. To je všechno hezký. Ale na druhé straně se tady jaksi umožňuje různým korporacím a různým firmám, aby tady realizovali takovýhle, řeknu, když to řeknu slušně, nebezpečný projekty. Jo, takže to je třeba si uvědomit. Pokud teda nikdo dál nevolá, budeme... Zatím ne, pokračuji, jestli máš ještě něco k tomu, já tady odepisuju na nějaký mail, kde mi tady moc chválí, tak to musím trošku
trošku ustřihnout, protože já zase nejsem zdaleka takovej, jak mi tady někdo píše. No takhle, píše. Já bych chtěl říct ještě další věci, které jsou s tím spojeny. Samozřejmě, že tady ty věci, které se týkají jaksi použití v civilizaci, v normální civilizaci, tak v podstatě Petře, začínali ve Petře, sféře... Petře, slyšíme se? Máme tu telefon, jo, teda, takže já ho vezmu, když říkáš, ano, to je asi dobrý. Telefon. Takže jste ve vysílání rovnou, hezký večer. Hezký večer, tady Honza, ještě jednou zdraví pana Lusta. Jenom bych ty korporace doplnil, jak je ta Greta a jak je s tou ekologií tady teďka, s tou fašistickou ekologií se roztrhl pytel, tak se to začíná pomalu dostávat i k nám, jsem si jako začal všímat, jo, že všichni vyžadují nějaký pomalu certifikáty na ekologii, ono to dlouho nebude trvat a začnou to vyžadovat striktně. A co se týká teďka, tak jsem si v mainstreamu normálně z televizi všiml jedné maličké zprávičky, která působila jako lakmusový papírek, jo, bylo to konkrétně na Nově a hovořilo se tam o tom, že je návrh na to, aby se zrušila dvouletá záruční doba, jo, pro produkty. A že v případě, kdy budete potřebovat, takže tu záruku můžete garantovat, že vám ji bude poskytovat prodejce, ale samozřejmě na základě jeho libovůle. To znamená, že se bude vyrábět nějaká, nebudu říkat co, že jo, víme to, takový nějaký zmetek, který vydrží 2-3 měsíce. A pak, když budete mít s tím výrobcem, teda s tím prodejcem za dobře, tak on vám třeba jeden dá a uráčí se vám dát jeden zdarma. A pak zjistíte, že v podstatě místo toho, kdybyste si koupili nějaký kvalitní produkt, který by měl vydržet opravdu aspoň ty 2 roky, bez nějakých vad nebo nějakého nebezpečí, že by to někomu ublížilo, takže na to zaplatíte třeba 10x víc, jo? Protože jestli se tímhletím tady ten trh pokřiví a nebude tady záruka 2 roky aspoň na ty produkty, nebo nebude stát vyžadovat záruku bez nějakých, jak bych řekl, složitých výjimek, nebo že to má být uvedeno, co tady je za výjimky. Jo, tady je spousta firem, honosí se záruka 7 let, ale ty výjimky, ty vám tam neuvedou a jsou někde daleko skrytý a lidi jsou poměrně dost pohodlní, že jo, si to bohužel hledat, takže pak se nedivme, že ty peníze tady u nás nejsou, když se vyhazují za blbosti a musí se všechno kupovat 10x. Ale to těm firmám teďka samozřejmě hraje do karet a systém to teďka vyžaduje, protože kdyby se nezvyšovala stále spotřeba, tak ten systém se zhroutí. Přesně to je tak. Přesně tak, to víme dávno, bohužel, no, mnoho lidí si to neuvědomuje, že prostě systém musí růst, jinak se zhroutí, ano, pravda. Děkuju. Budu poslouchat dál. Naschledanou. No, Petře. Ano, to je zajímavý jaksi příspěvek. Samozřejmě, dneska je hrozný hit, když si něco koupíte, nějaký zařízení, tak vám tam nabízejí prodloužení záruky, samozřejmě, že jo. A já jsem na to taky naletěl, musím se přiznat, naletěl jsem za to, protože jsem vím ze zkušenosti, že takzvaná, a teď budu trošku jaksi takovej jak hrubější, takzvaná kurvítka, tak ty samozřejmě se používají a protože já jsem si říkal, no tak, protože vím od známých, že si koupili televizi těsně po záruce, jim odešla, nikdo jim to neopravil, jak si koupili tu krásnou dvouletou televizi, vyhodili s nějakou vadou, koupili si novou. Tak jsem si říkal, no tak dobrý, tak když mi to nabízejí, tak prodloužit záruku za 15 000 věc, tak dejme tomu si připlatím 1500 a na 5 let záruka, tak zhruba nevím, jestli jsem přesnej. Tak protože bych mohl očekávat po 2 letech, že jsem mimo, tak si to prodloužím na 5 let aspoň to. No ale ono tam je, jak říká pán, to jsem si já nevšim, malýma písmenka, klauzulka, že v podstatě všechny ty závady, které přicházejí v úvahu a na který to zboží odejde, to tak to jsou v těch výjimkách. Ano, přesně ano. Jsou v těch výjimkách. Jo, takže bacha na to. To je klasická věc. A teď bych se chtěl vrátit tématu. Já jsem už před tím vstupem pána začal
takovou myšlenku, že v podstatě všechny tadyhle ty moderní technologie, takový úžasný, který se potom použijou v normálním civilním životě, tak vycházejí v podstatě z tajných jaksi válečných výzkumů. Válečný výzkum vždycky je dopředu. Pro válku, pro zabíjení. Vždycky je vepředu. Jeho technologie, zbrojní systému a tak dále. No a samozřejmě ani toto není výjimkou. Tadyhle šíření datových věcí, dat a tak dále. Jenomže tam oni zjistili při těch výzkumech pro to zbrojení a budu jmenovat, dejme tomu, HARP, další, já nevím, systém MK Ultra a podobné věci. Nevím, jestli jsem použil správný význam vojenský, ale spíš ovládání lidí, mas lidí, že jo. Takže oni potom, když viděli, že by ty jejich výzkumy stojí peníze všechno, tak si řekli, no tak co by my se tady děláme, budeme si dávat prachy za výzkumy, tak ať to přesuneme to na civilní sférou a oni to zaplatí tam nějakýma výzkumama, že jo. Protože civilní sféra přeci jenom by se měla zajímat o zdraví a blahobyt lidí, takže oni tomu budou věnovat výzkum a my to třeba využijeme. Jo, takže tím jsem přišel na tu sféru vlastně, tyhle ty věci se původně a i stále používají jako zbraně. A používají to jak Rusové, tak Američané. To je jednoznačné. Jsou to až obludné a hrůzné věci, které jako lidem vůbec se nemůžou říkat a jsou v tajnosti. Až na to, že někdy to jaksi prosákne na veřejnost, na úzkou, ten, kdo se zajímá, tak se to třeba může z části dozvědět. To je to, že ty věci, které dneska se tady jeví, jsou zákonem ošetřený a tak dále, jednoduchým kliknutím se můžou obrátit ve zbraň. A žádný zákon tomu nezabrání. To je docela možná, že je to spekulace, není to ničím podepřený, ničím jaksi dokázaný, podložený, ale ta věc je docela reálná a dokonce bohužel někdy zneužitelná. To je fakt. Jasně. A pokud si to někdo jaksi nechce připustit a vůbec ho to jako nezajímá, tak pak se může secakramensky divit v mnohých případech. A bude se divit, kde se to vzalo a jak je to možné a kde vůbec to má původ a co. Je třeba předcházet a pro svý jaksi dobro a ochranu své rodiny a svých dětí se o ty věci zajímat. A říkám, nechci tím nikoho strašit. Jasně. Přesně tak. Máme tu další telefon, on volá ještě Čestmír. No tak já ho vezmu, Čestmíra. Čestmíre, tak co pan nám zase povíš hezkého, tak povídej. No, zdravím Petra, jsem rád, že připomněl ty nižší kmitočty, jo, který se vlastně i v tou zemskou osou zase mění, jak to tam řekl o těch rusákách. A tadyhle mám pravdu, že všechny kmitočty se dají zneužít. My jsme třeba celá země koule teď už obelha, jo, jak se říká, udělaná koulí kmitočtem třeba, jo, od těch 3,5 giga, kde se vysílají, jak se říká, satelitní stanice pro Afriku a další věci. A od 10,7 až do těch 12,5 giga, kde se vysílá v celém světě, jak se říká, Astra, Eurosat a další a na druhé straně země koule. Takže tohle to už všechno takhle máme obejalný, no a musíme to všechno taky vydržet. A teď ještě vlastně zase tě do toho vstoupím.
tadyhle ty družice, které tam dneska vysílá Musk, jsou ve, opravdu na té nejnižší, nejnižší oběžné dráze, na které můžou být. Ano, to je, já řekněme... Já ti rozumím, tak, ale je, ne, musí, moment, nech mi dopovědět. Nech mi dopovědět. Kdežto ty satelitní, který už tu máme 20, možná víc let, který už tu máme satelitní vysílače, který přijímají ty satelity, ty talíře, jak máte, tak ty jsou čestmíry. Jak daleko kontrolní otázka od Země na stacionární dráze? Jak daleko? 36 tisíc kilometrů. Tak, vida. No. Takže to je trochu rozdíl, že? Tak, povídej dál. A on se právě musí držet tohohle toho zákona, který přebrali i Češi, to je ta 423, přečtěte si ji z roku 2017, která je převzatá z celosvětového zákona, který byl, kde vlastně musíš dodržovat intenzitu, výkon, Česmíre, zase tě do toho vstoupím, prosím tě. Já jsem mluvil... Já ano, ty mluvíš o zařízeních, které jsou oficiálně instalovaný. Já mluvím o zařízeních, které jsou běžně u nás používání, to znamená mobily a nevím, jakýkoliv chytrý věci. A ty se do toho zapojí taktéž, ano, do celého toho projektu. A na to se ten zákon nestahuje, protože to nejsou žádný instalované zařízení někde stabilně. Kdyby se na ten zákon zahle nestahoval, no, nestahuje, tak nedostanou samozřejmě. Ty GSM, nedostanou povolení k vysílání. To tam je to pásmo. Ještě tam jednou. Tam je to do giga. Stovky. Ještě jednou. Každý mobil se stane součástí ty sítě 5G. Hele, tady to je úplně jasný. Tady to někde psali. Každý mobil, máš tři mobilu. 800, 900 a 1000 a něco. A tohle to, jo? Tak zatím nejsou povolenky. Ty budou teď v roce 2020 teprve ty kmitočty povolovat a budou to tadyhle ty televizní. Ale to může jít i tady... To může být i tady na těch, kdy je to jedno, jde o to, že... A to nemůže, protože tam to není povolený, to pásmo 5G. To jsou pásma 4G. To je jedno, chápej, to už bude všechno součástí potom. To už všechno, i ty 3G, 4G, všechno už bude součástí sítě jakoby 5G. Rozumíš tomu? Nebudou, protože budou mít jenom rozmet. Ty mi tady teď říkáš, ano, tady máme, hele, já to řeknu na vodovodu. Tady máme, jo, jak se říká, trubky, které budou mít, jo, já vím, 5 metrů. A ty budou součástí trubek, 4-metrových, 3-metrových, 2-metrových. Ne, tam to poteče, rozumíš mi, jinu tudy a tam to může být a tahle ta trubka 4G do toho nemůže. No, to nejde spolupit, to by se musel... Hele, jsou ty vysílače, ty buňky, které dneska jsou na ty mobily, tak tam jde jenom o to, jaký zařízení je tam instalovaný na tom. Ano, jaký je tam software, jaký tam je zařízení. Některý umí přenášet jenom 2G, druhý některý umí i 3G a některý umí i 4G. Ale ty, ano, který ale umí... Ano, musí ho přenášet na tom kmitočtu, který je povolený. Ale to je úplně jedno. Já jsem říkal, že to je... Nejde tady o ty kmitočty, jde o ten výkon. Rozlišu šíři pásma, jak tam mluvíte, rozlišu intenzitu a rozlišu kmitoče. No, to vidíš. Jsou tři věci. Já jenom říkám, že to bude součástí ty sítě. No, zatím není, jako dneska, ale co to tady povídáš za nesmysly? Jako dneska, který umí vysílat 4G, tak zároveň umí vysílat i 3G, i 2G, i já nevím, jestli existuje 1G. To umí všech, ten, co umí 4G, umí všechno. Rozumíš? Až tam bude nainstalovaný... analogový televize byl normálně 8 mega. No, a když tam dá paketáky, tak jsem vlastně na tomhle tom kmitočtu televizním udělal větší pásmo, zmenšil jsem ho a vysílal si tam teď 10 televizí normálně paketově. No, vidíš to. Tak to je to přesně to, co umí, jo, ten vysílač. A víc než 8 mega nebude umět, která je vzdálenost. Chápeš? Proto umí 4 mega, 2 mega, 1 mega. Si, nerozumíme si, nerozumíme ne, to si. Ne, nerozumíme. Dobrý. Berk mi to čet, a co tam můžu jet, proto jsem ti to říkal. Ale my se nebavíme o tom, co se může jet na kmitočtu, ale jak to bude zdravotně závadný. A to je úplně jedno, co tam může. Závadný, že když to nepřekročí tu intenzitu, která je povolená,
rozumíš mi, a budou se zaznamenávat všechna zařízení, které jsou. No, to je jasný, že ten, kdo si je udělá, tak ten si ho nepřihlásí, ale to už je protizákonný. No, hergot, saka. To je stejně jako tady ve zbraních. Já nevím, tady jeden granát, rozumíš mi, individuálně. Dobrý. Takže zapomeneme na to, na zdravotní rizika a co ty... Co bude škodit zdravotnímu riziku? Intenzita, kvitočet nebo volma šíře pásma? Dobře, zapomeneme na zdravotní rizika, aby jsme se nějak domluvili a vezmeme si... Posloucháš mě teď, odpověš mi na to, co ti bude zdravotně závadný? Šíře pásma, intenzita to normálně, toho pásma, který je, samozřejmě vždycky intenzita, ano? Především. Intenzita ve spojení s kmitočtem, jak jsem říkal, čím vyšší frekvence, tím stačí menší intenzita, ano? Aby to bylo zdravotně závadný. Jaká bude šíře pásma? Vidíš, jako jedno, jaká je šíře pásma? Já o tom nic neříkám. Já říkám především, že to má úplně jiný problémy. A to jsou právě ty, že to bude schopný prostě tě špehovat na každém rohu. A to nemluvím jenom o špehování. To mluvím a to umožní až právě to 5G. Tohle to zatím neumožňuje, protože to bude komunikovat spolu. 5G to umožní, poslouchej, umožnilo to i 4G, 3G, ale 5G umožní, že tě budou vidět, rozumíš mi, jak se říká, v HD a každých normálně, jo, jak se říká, každou milisekundu, chápeš mě? Protože to je ta šíře pásma. Dobře. Chápeš mě? O tom, co říkal Petr v té ionosféře nebo na tu ionosféru, jak se tam budou nacházet ty miliony nebo ty 8. A jaký to bude mít kvitočet? Kolik to bude ten mozk vysílat, na jakým kvitočtu a jakým výkonem? Máme to někde? Ty Česmíre, ale není to úplně jedno? No to je to samé jako ty satelity. Jakmile to překročí, někdo to změří, tak ale ty jsou, dostane do kutu. Ty jsou 630 tisíc kilometrů daleko. A to je jedno, tak i kdyby byl tady, já nevím, 10, tak se to musí změřit a pokud to překročí na tom kmitočtu, který on si dovolil a musí použít kmitoček, který je tady vlastně celosvětově dané i proto, tak tam má určitou normálně, jak se říká, určitou výkonnost a pokud ji překročí a změří to, no tak dostane a pink a hotovo. No ale ty se bavíš o technických věcech, o telekomunikačních úřadech, že budou hlídat to, jestli někdo nebude vysílat jinde, nebo jestli nebude někdo vysílat jinde, ale to tě přece vůbec, to nás vůbec nezajímá v této chvíli. Radar ti to taky ovlídá. Ale mě nezajímá, na jaké frekvenci tohle to všechno. Rozumíš, jestliže na to koukám z jiného pohledu, a to je z pohledu zdravotního a z pohledu toho, co to všechno tak bude umět. Musíme kontrolovat intenzitu. A kontrolu krození orgány jsou na intenzitu. No tak vidíš, takže budeme kontrolovat intenzitu, ale intenzita se musí kontrolovat v místě dopadu. Že jo? Jestliže to dopadá s nějakým výkonem pár wattů, řekněme z 630 tisíc kilometrů, sem, anebo ze 100 kilometrů, tak to je asi sakra rozdíl, že jo? Teď víš, jak se šíří signál a jak klesá jeho intenzita. No tak vidíš, to je sakra velký rozdíl. A tady je ten problém. Ano, protože vznikne GPSky, protože to tady objevne, ale česká, jo, je to ne, česká zastřížení. Česmíra, dobrý, děkuju. No. Ne, dobrý, ne, ahoj zatím. Ahoj. Ne, to fakt nejde. Dobrý, tak já, mě je líto, ale prostě my se nedomluvíme s Čestmírem. No, já nevím, jestli to, tak ale... Můžu trošku... Tak, povídej už. Já jsem myslel, že mu to vysvětlím, ale to nejde. Já s tím Čestmíra, jeho technickou erudici, to všechno je pravda, ale on asi nechce připustit to, že je taky nějaký zdravotní hledisko. Ne, on to vidí z technického. Jeho znalosti v oboru šíření různých frekvencí, potažmo, k čemu to všechno slouží, příjem, vysílání a tak dále, vysílač, přijímač. To všechno já beru a klobouk dolů, ale my to dneska nebereme jenom jednostranně z nějaký technický stránky. Tady je třeba to vzít v tom kontextu, co ta technika, jaký vliv to má na zdraví člověka a to je to nejdůležitější, o čem se tady bavíme.
Až tady bude nějaký doktor, bude tady nějaký imunolog, bude tady nějaký doktor, který se zabývá. Petře, dvě věci, prosím. Já to musím přerušit. Dvě věci. Až bude nějaký doktor, bude tady 5 doktorů nebo 6 a každý bude říkat něco jiného. Jo? To vůbec nemá cenu. A za druhý máme tu telefon. Takže ještě jednou to, prosím tě, vydrž chvíličku. Teď povídejte do vysílání, ano. Dobrý večer, pánové, zdraví, zase znova Honza. Já, jak jsem to takhle nestranně poslouchal po delší době a dávám si velice věci do souvislostí a sleduju různý certifikáty a jak se certifikuje, ano, a jak se vlastně prokazuje ta kvalita, tak mi řekněte, jak ty certifikační společnosti dají dohromady vliv třech věcí, jo, na těch úřadech. Jestli mi rozumíte. Jo, Český zkušební úřad, telekomunikační úřad, přece to má nějaký další vliv na člověka, to mi nikdo, jako tam bude vliv mobilu, tam bude vliv něčeho dalšího, počítače, pak tam bude vliv 5G, pak do toho, že odejcháte, těžký kovy tam můžou být, jo, to je všechno tadyhle v tom ovzduší a to se nějakým způsobem rozvibrovává, jo, a v podstatě já si myslím, že oni nejsou schopní oficiálně říct, co to tím lidským tělem udělá. Samozřejmě, že ne. A proto to je ten důvod, proč vznikají neustále další a další úřady a kontroly a kontrola kontrolorů a známe to, jak to všechno, jak se to rozrůstá tady ta hydra, jo? A pak už nikdo není schopný dát dohromady vůbec nic. Prostě musíme se vrátit zpátky k základu, úplně k jednoduchému selskému rozumu, vycházet z toho, co je opravdu jasný a ne si vždycky nastavit nějaký podmínky, pak něco zkoušet, jo, aby to vyšlo. Děláme to, tak dlouho to budeme zkoušet, až to vyjde tak, jak potřebujeme. A pak to uděláme, že to neškodí a podobně. Rozumíme si, jo, vy jste správně řekl, že těch úřadů je tolik, že už mezi sebou absolutně nejsou schopni komunikovat a na to si rozumět. Takže potom může být 1000 zákonů a je to stejně k ničemu, protože víme dobře, že stejně se to vždycky obejde. Každý světský zákon se obejde. Který se neobejdou, jsou přírodní zákony, ty se obejít nedají. A bohužel tady pracujeme s přírodním elektromagnetickým zářením, který tady bylo ještě předtím, než jsme ho vůbec znali. Takže to neobejdeme a víme, jaký to má vliv na zdravotní rizika. My můžeme maximálně, říkám, spekulovat a bavit se o tom, jaký to bude mít praxi vliv negativní na život lidí a vůbec všech. Ano, jaký to bude mít důsledky. Bavíme se furt o tom špehování, ale ono to bude i mnoho jiných věcí, které tam budou velmi nepříjemné pro ty lidi. A my se opravdu dostaneme do toho digitálního koncentráku a nebude z toho úniku potom. Absolutně z toho nebude úniku. A to je ten hlavní problém. To je možná ten největší problém. Ano, ano. Jo? Tak díky moc, jestli ještě něco k tomu chcete, nebo... Jo, já jsem chtěl říct, máte certifikát typu A, pak máte certifikát typu B, certifikát typu C a každá organizace to vydává jednotlivě. No. Jak ty organizace budou mezi sebou schopni komunikovat a zjistit to dohromady? Ale nebudou. A jenom v rychlosti ještě řeknu, vždycky, když se škodí lidstvu, tak to není jenom jedna věc, a ona, ta šedá vláda, mnoho dobře ví, jaký to na nás bude mít vliv. A to by se lidi pak divili. Tak zkuste taky něco říci, o čem víte. Takhle, já jakoby pořád sleduju televizi a co jsem slyšel, tak oni budou schopni teoreticky na této vysoké frekvenci, to je jenom můj odhad, že budou schopni i částečně ovládat pomalu lidi i jako krysy, jo, vybrané různé jedince, které nebudou schopni se tím bránit. V podstatě budou schopni možná, jako říkám, že už je to moc velký science fiction, ale co se nám nezdálo před 10 lety reální, tak už se pomalu stává, nebo realitou, nebo před 20 lety, tak já si myslím, že jako nechci nikoho strašit, ale myslím si, že budou schopni i ovládat lidskou vůli.
Jo. Že v podstatě jako, měli, jako jste měli krysu v tom labirintu a museli dávat čip do hlavy, tak teďka si vás zaměřej a jelikož to všechno běhá že na elektrických pulzech a oni budou schopni ovlivňovat elektromagnetické vlnění tolika to, tak si myslím, že si s váma pak budou moct dělat i to, co chtějí, pokud nebudete vymeditovaný a mít ještě vyšší frekvence než tohleto. Tak já radši končím, nebo nás zase bují, kdo se za dezinformační média bude označovat, když takhle o tom normálně uvažujeme. Tak jo, hezký večer, nachledanou. Tak pořádku, velejte. Zrovna dneska vyšel článek o nás na Mladé frontě, dnes se koukněte, jaký jsme dezinformační média. No právě, no, to je to, který může psát, je vyvolený, to může psát o nás jako o těch, kteří jsou ty dezinformační, jak se vyrábějí lži a podobně. Tak, jsme u toho. Kdybyste měli v žaludku a byli jste pro ně opravdový povol a ty vaše informace nebyly relevantní, tak by vás nepsali. Tak, přesně tak. Díky moc. Skle. Tak jo. Petře, no, můžeš reagovat na to samozřejmě. Já reaguju, jasně, přirozeně, řekl to dobře, pán. Samozřejmě, že nás můžou ovlivňovat a čím? No zase opět elektromagnetickým zářením směrovaným, že jo? Ale to je takzvaná nesmrtící zbraň. Ano, ano. Která ano. se použije tak, že vás nezabije, ale změní vám myšlení. V prospěch koho? No toho, který to myšlení chce změnit. Že jo. Takže to jsme furt u stejného, furt jsme u různých frekvencí elektromagnetického záření. Počínaje Schumannovo rezonancí, která je řádově 8 Hz a pokračujeme dál až do nějakých gigahertz a otázka je, jak to kdo chce použít. A může to použít buď ve prospěch lidstva, anebo úplně v neprospěch. To je daný. A žádný zákon nezaručí nic. Přesně tak. Takže Česmír ještě jednou volá, já ho teda ještě jednou vezmu, Česmíre, víš, jak se na tebe hodnej, tak povídej. Já jsem hodnej. Petře, asi takhle, já udělám tenhle ten závěr. Jo? Intenzita je hrozná, když je vyšší a ubližuje člověkovi. A která je ještě daná teda frekvencí. To máš pravdu. A to je to, co tam jako uznávám, to, že se to dá zneužít, jo, při zdravotních věcech normálně, co by jako zdravotního hlediska. Jedinou ale věc tam mám, a to by mi mohl potvrdit i Pavel, že rezonance, rozumíš, to je nejvyšší bod normálně jak něčeho naladěného, z čeho se stává, rozumíš mi, kondenzátor, cívka a i může tam mít ještě trošku činného odporu. Takže radši jenom říkat, vytočet. Záporná nebo kladná? Ne, to taky je něco jiného. To je taky něco jiného. To ti taky vysvětlíte. Není to jiného. Ta rezonance se dá ovlivňovat právě. Vazbama, zpětnýma vazbama. Ne, ta se dá ovlivňovat. Poslouchej, my máme ve slaboproudu rezonanci, která se dá ovládat činným odporem. Protože pak klesá, rozumíš mi, jak se říká ta úzko. No, tak co to je rezonance? To je vlastně nejvyšší bod normálně, kdy máš nejmenší útlum toho kmitočtového, jo, toho ano, kmitočtu. Ano, takže, ano. Když máš 8 mega, tak je to špička. Tak můžeš získat rezonance. No, činným odporem hlavně. No. No, pánové, tohle to tady nerozvádějme, protože to bych mohl ještě říct. Tady, to nebudeme tím zatěžovat tento pořad, to nemělo ten smysl. To je ještě paralelní sériová rezonance, to je přesně opačně a tak dále a tak dále. Nebavme se o tom, na rezonanci samozřejmě musí být zpětná vazba a kladná, ta dokáže rozkmitat to zařízení, aby přišlo do rezonanci. Ne, to je oscilace, když to rozkmitáš. No, oscilace vznikne a rezonance je tehdy, když je to ten nejvyšší bod, jak říkáš, to je pravda. Takže nebudeme se o tom bavit, to je zbytečný se tady o tom bavit. A jinak teda, jo, jak bych to řekl tomu Petrovi, má pravdu, jo, zdravotně je vždycky všechno
skoro škodlivý, když to přesáhne vlastně, jak se říká, úroveň, která ubližuje člověku. A to se dá zneužít, jak se říkal on. U kmitočtů, rozumíš mi, kde může se zvýšit intenzita, jo, dovolí si to takhle. Většinou to dělají některé radiomatéři taky, že jo, to znáš a bude to taky, jo, protože už radiomatéři jedou na 12 giga a na 36 giga, jo, a on si pak udělá zesilovat, když je povoleno 100 watů a on si udělá tisícovku, aby byl slyšet třeba tamhle, jo. A on už vysílače, dobrý. Tak kluci, ahoj, tak, jo. To už bylo naposled, že smíre dneska, ahoj. Ano, protože... Jasný. Tak, jo, matejte. Ještě bych tomuhle tomu, tej myšlence, Česmíro chtěl dodat, a kdo mu umožní, že se tadyhle s tím jeho vysíláním dostane třeba do Ameriky? No ionosféra, samozřejmě, a ještě jenom v některých letních nebo zimních obdobích. A už jsme zase u ionosféry. Už jsme se u ionosféry, jestliže nám ji rozbijou, bude velký problém nejenom v tom vysílání, to už to nepodstatné. To ne, v lidském životě. Ale v lidském životě, protože se budou dostávat právě to kosmické záření, že? Což je velice nebezpečné. To je další věc. Ne? Tak, moment. Je tu, máme to další telefon, hezký večer, povídejte. Hezký večer, Peťo, Petr Luft, jo. Já vás zdravím, Petra Zlatá. Ahoj, Petra. Ahoj, Pavli. Je to strašně zajímavý. Ahojky, ahoj. Je to zajímavý a strašně tragický. Ale já bych chtěla, aby Pavlík přečetl ten mail, co jsem mu poslala. Já jsem to tady dostal už. Dobře, díky moc, ale nevím, jestli se na to dostane, aby jsme to nerozhodili. Možná na závěr, jo? Jo, dobře. Tak jo, díky, okay. Petro, ahoj. Díky. Ahoj, mě se hezky. Musíme pokračovat tady v tom, protože opravdu je to téma, který je velmi kontroverzní a velmi těžký. Říkám, sám na sobě cítím tu kontroverzi v tom. Jako technik bych to bral, ale jako člověk, který si uvědomuje, jaký to přinese následky, tak jsem proti tomu. Tak a teď jde o to, jak který lidi jsou postaveni. Ano, a to je jako s tím, jak bych to řekl, s tím duchovným a s tím reálným. Ano, když je někdo tvrdě na jedné straně, má problém, když je na druhé straně, má taky problém. Zase to je třeba provázat. Ano, vždycky ten střed je velmi, velmi důležitý. A tady to je to samý. Tak a teď tu máme další telefon. Hezký večer. Jste ve vysílání, můžete? No, můžete mluvit, prosím. Jsem ve vysílání. Jste ve vysílání, ano, o co jde, kdo volá? Kdo volá? Tady je Leona. A proč voláte, prosím? No, nejsem ve vysílání. Proč voláte, prosím? Dobrý večer, tady je Leona Morava. Já jsem musela reagovat na Čestmíra. Já vás zdravím, pane Hlavko, já vás zdravím, pane Luft. Je to moc zajímavé povídání, moc děkuju. A mám takový poznatek, jako ono se to plíživě asi hodně rozmohlo, protože mám takový pocit, víte, já jsem hodně všímavá a třeba teď udělali nové osvětlení u nás v obci. Ano. A je to hodně, hodně blízko sebe, ty lampy. A dokonce na některých jsou malé solární panely a malé anténky. Aha. A co takhle jsem už mluvila s lidma, tak se jim špatně spí tady v dědině, bolí je nohy, jezdí tady hodně často záchranná služba. Jako nevím, ale něco to možná s tím má co společně, a navíc třeba jsem zjistila, že když si volám přes Skype s dcerou nebo se synem, tak já mám strašně dobrý obraz a třeba v Londýně, kde je moje dcera, tak nevidím detaily za ní, je to celé rozkostičkované a to ona je v centru města a ona vidí i baňky na stromě, které jsou za mnou třeba 3-4 metry. Jo, takže něco se tu děje v té republice a chci reagovat na Čestmíra v tom stylu, že bavíme se o něčem, co není měřitelné. Ale je to, pozor, to je měřitelné. Jako pokud se bavíme po technické stránce, tak je to velmi dobře měřitelné, ano. A tam právě Čestmír argumentuje. Ale bavme se o té zdravotní...
Laik jako já třeba, kde vezmu nějaký měřící přístroj? Ti lidé tady v té vesnici bez tak nemají ani ponětí a třeba se to na nás tady zkouší. Já nevím, jako jo, to může být jenom moje domněnka nebo můj špatný pocit, jo, ale mám pocit, že třeba by se takového něco mohlo i u nás dít, protože nedělám si naději, že jsme nějak úžasně chránění, jo, tady naší vládou a vůbec vším, co je okolo nás. Jinak děkuju za krásné vysílání, jestli se chcete k tomu vyjádřit, můžete, děkuju a pěkný večer, ráda vás poslouchám. Tak jo, a ještě nezavěsujte, vy jste říkala, nejste ve vysílání, uvědomte si, že ten signál je zpožděný, ano, vy jste se ještě neslyšela. Já jsem volala poprvé, takže se omlouvám. Vy to neslyšíte zároveň v tom, vy to slyšíte zároveň v telefonu, ten signál potom slyšíte až později. Bohužel to tak funguje, tato digitální technika. Tak jo, mějte se hezky, nashledanou. Můžeme to reagovat? Ano, samozřejmě reaguj. Já děkuju za pěkný příspěvek, paní. A chtěl bych reagovat na tu věc, která se týká toho osvětlení vlastně v době, kdy má člověk spát. Má ten spánek velice významný fenomén. A pokud člověk nemá ten spánek určitou hodnotu, to znamená, že je ve skutečně ve tmě, spí ve tmě, protože pokud nespí ve tmě, lidské oko zaznamená rozdíl v osvětlení i jednoho, dvou fotonů a to je přímo v souvislosti s tvorbou hormonu, který se jmenuje melatonin, který je velice významný pro rovnováhu v lidském těle. A ten melatonin právě vzniká, když člověk spí a je nejlépe v téměř absolutní tmě. Pokud se a potom ještě, Petře, modrý světlo tomu vadí. Je dobrý, když nepoužije osvětlení, nebo aspoň ne intenzivní osvětlení a třeba potřebu na WC vykoná co nejkratším době a spí zase dál ve tmě. Mm-hmm. Tím se vytváří melatonin v dostatečné hodnotě, který je významný pro rovnováhu všech procesů v těle. To je takový k tomu, to je zase jeden ze smogů. Tentokrát je to jaksi světelný smog, který jaksi postihuje v dnešní době celý aglomerace města i vesnice, protože osvětlení je docela intenzivní a pokud se tomu někdo nebrání v době spánku, tak může mít problém. Ano. To je k této věci. Tak, já jsem chtěl dodat, tam vadí taky právě hodně modrá barva, modrá složka barvy spektrum, hrozně vadí. Spektrum, monitory a tak dále. Ano, a ty nový světlo, to osvětlení, co tam je, tak to většinou je LEDkový. A tam dost je obsažená ta modrá barva v tom, jo? Aby to bylo takový denní světlo, tak se tam míchá ta modrá barva taky. Tak a jako tu máme další telefonát, hezký večer, jste ve vysílání, prosím. Haló? Pokávám, já si tam telefonu. Tak, jo. Teď tam jo. Není. Tak, haló? Haló, slyšíme se? Ano, už já už jste ve vysílání dávno. Já nechci odcházet od tématu. Ano. Ale když jsem před chvilkou říkal, že píšou o vás mladý fotky, o svobodném vysílači, já ty noviny nečtu, tak já to nevím, tak jsem si to byl přečíst. Ano. Jenom jedno, dvě věty, nemusím to nějak řešit. No když si to někdo přečte, když to nezná, no tak to už je potom, říkáme, jaká je vymalováno. To už jako těžko někdo si řekne, zkusím si to pustit, když to tam napředí, takže tam vyloženě, že se dá schválně. Tak to je takový, to už ne, to vůbec není pravda, naopak, všimněte si, no to víte, že jo, čte to až do konce, tam je to i popsan, co jsem tam napsal já v tomto, v té odpovědi, ale navíc lidi nefungují tak, že když to tam si přečtou tohleto, takže si řeknou, naopak, mnoho lidí si řekne, co to je, nějaký svobodný vysílač se o tom tady píše, co to vůbec je, to si musím poslechnout. Jo, rozumíte? Jo, protože dobře, pokud to neznají, tak si jdou poslechnout. No.
Ale jo, dobrý, tak se to možná zvlášť, tak jako napadlo, že jsem četl, že Pavel je Ježíšmarja, tak to jo. No. Ne, to je v pohodě. Jako když lhář napíše o druhém, že lže, no tak co si o tom můžete myslet? No tak se to musíte jenom jít a vyzkoušet si, kdo vlastně lže, že jo? Na vlastní kůži. Jo? Když lhář napíše o druhém, že lže, no tak komu mám věřit? Ani jednomu. Tak jdu a vyzkouším si, kdo vlastně lže. No. A když si to porovnám potom ze skutečností, co se děje, no tak vlastně je mi úplně jasný, kdo lže. I když musím říct, tam v tom článku skutečně došlo k takovému omylu, kdy opravdu se za to i Svobodný vysílač hodně omlouval, že tam to opravdu bylo takový celkem špatně a oni to okamžitě zneužili. Ale zase musím dodat, 5x nebo 6x šly dementy na to, šla omluva a podobně. Stalo se někdy, když řekl nějakou blbost, když sdělili na mainstreamu, aby se za to nějak vůbec někdy omluvili. A my jsme to udělali 5x po sobě v tom nejposlouchanějším čase. Ano? Hmm. Takže, aby to bylo úplně jasné. Zeptám se, já teďka nevím, o jakou omluvu šlo, nebo já tady taky to potřebuji. To je jedno, to je nepodstatný. Jde o to, že jsme toto udělali. V životě to mainstream neudělal, tohleto. A ať mi někdo neříká, že se nikdy nespletli, nebo že někdy nevypustili nějakou kachnu. Jo? Ale nikdy se neomluvili. Tak, dobrý, ještě něco k tomu? Ne, dobrý, jen mě tady to, já jsem nechal říkám. 5Gčku něco chcete, nebo to nechcete? Nechci nic, poslouchám vás, mu teda 5Gčko poslouchám, jo? Tak fajn, mějte se dneska. Tak, vrátíme se k tomu 5Gčku, Petře, ještě, ano, tak tomu světu. Já bych ještě trošku, i když to má všechno, má souvislost se vším, já jsem tady zmínil díky tomu vstupu paní, před tady pánem, kde jsem vysvětloval něco o hormonech, konkrétně o tom melatoninu. Další hormon, který vzniká, když třeba děti si hrajou hry na iPhonech, na telefonech, což je fenomén významný a každý to vidí, že děti hrajou, stojí to prachy, protože já jsem zjistil teďko, když jsem si aktivoval data u mýho novýho telefonu, že tam se platí samozřejmě za data, za telefony, nějaký tarify a data, takže ten, kdo si pouští videa na telefonu, což dělají děti, pouští si různý hry a pouští si různý pohádky a tak dále, tak to stojí docela rodiče prachy, ale chtěl jsem se zmínit v tom, že ty děti, když hrajou hry, tak samozřejmě prožívají emoce. A ty emoce vyplavují další hormon a ten se jmenuje kortizol. Ten kortizol je opět významným hormonem v rovnováze lidského těla a jinak slouží, je to takzvaný hormon, který se podílí na fenoménu, kterýmu se říká fenomén ranního úsvitu. To znamená, že on má primárně za úkol ten kortizol nabodit ráno, když se člověk probouzí, aby byl připravený do toho denního života, aby měl energii a nabudil se, tak nadledvenky vyrábějí hormon kortizol a ten působí pro ten rozjezd toho organismu ráno, při tom úsvitu. Mimo jiné se podílí taky na tom, že dodává energii ve formě cukru do těla, protože mimo jiné mozek jede na cukr, pokud nemá cukr, může se dostat i do hypoglykemie, člověk i zdravej. Nemusí mít třeba cukrovku, při cukrovce významný, hlavně typu 1, diabetes mellitus 1, cukr hraje velkou úlohu, jak plus nebo hypoglykemie špatně. Takže to je kortizol a to ty děti si vytvářejí nadměrné dávky kortizolu, což je emotivní hormon, při těch hrách. A hromadí se jim v těle, protože se jim, jaksi ten kortizol se snaží z těla dostat a dostává se ve formě emocí. A ty děti bývají agresivní a
není to dobrý, když dítě má agresivní známky a projevy. Takže to je další taková věc, co Dobře. Se týče lidského organismu, který je ovlivňovaný mimo jiné i všem tím zářením elektromagnetickým a tak dále a tak dále. Takže tak, to je to takový jenom... Výborně, já jsem musel nechat... Možná se zdá být mimo téma, ale je to souvisí všechno ze všem. Já jsem mě musel nechat dopovídat, protože to bylo dobrý, ale máme tu už delší dobu, telefon ještě jednou volá paní, takže hezký večer, ještě co se chtěla říci, upřesnit. Dobrý den, tady je Leona ještě jednou. Já jsem chtěla říct ohledně toho Čestmíra, že ty antény nikdo nepovolí, jestli už třeba to osvětlení není připravené jako na ty 5G sítě, protože oni jsou 10 metrů od sebe. No ty samozřejmě, světla. Že je připraven. No, tak jsem to myslela, jako jo, i to, že jsou na některých antény. Ve všech diskuzí, to je připraven. Protože ty přijímače, vysílače budou namontovaný třeba na ty sloupy toho veřejného osvětlení. Protože ano. Budou každý 100 metrů od sebe. Tak, přesně tak. Objektu, protože to záření mikrovlnné má takovou blbou vlastnost, že špatně prochází pevnými součástmi konstrukcí domů, zdí a tak dále, takže musí být co nejblíž k těm objektům. Ano, ano, ale zase má tu výhodu, že se tam nechá přenést obrovské množství dat proti tomu. Ano, ale bohužel na krátké vzdálenosti, proto ty zařízení musí být blízko sebe a proto tam víc působí. Z té kratší vzdálenosti samozřejmě víc působí i při menším výkonu, působí na ty lidi. Takže na ty paní lidi. Není vůbec od věci, když říká, že má podezření Jak? A Já má zeptám, takový dojem, že ty sloupy to veřejně budou sloužit. Ano, budou sloužit. Jak jsou dlouhý tak zhruba ty antenky? Jednoznačně. Jak jsou dlouhý ty antenky zhruba? No, tak 20 cm. 20 cm. No, jde o to, podle dílky antény se taky pozná, na jaké frekvenci zhruba by to mohlo to zařízení fungovat. Takže tak. Ono to totiž může být ještě druhá věc. Jo? Ono se občas takhle přenáší taky místní rozhlas. Neinstalovali vám tam místní rozhlas? Ten je v těch amplionech. Jen v těch amplionech. A tam u toho bývají taky ty antenky. Většinou je to bez drát. No, většinou to je bez drát. Tam u toho bývají taky ty antenky a bývá to napájený taky někdy právě s tím solárním článkem, aby se nemuselo k tomu tahat 220 tak se, nebo 230. No, buď je to s solárním, anebo je to s VLčkem, veřejného osvětlení. Ano, přesně tak. Napájení. Jo, takže tohle ty antenky tam můžou být i kvůli tomu rozhlasu. Jo? Jde o to, jestli tam není na tom nainstalovaný zároveň i místní rozhlas, ty amplionky. To asi jo. Já se ptám posluchačky. Asi jo. No já nevím, ale jako je to hodně podezřelý. No. Nicméně to neznamená, že to nemůže být spojený právě i s tou 5G sítí. Naopak bylo by to velmi, velmi výhodné. Nemusí to být spojené, ale bude to na jednou sloupu. Bude to na jednou sloupu. Tak jo. Díky moc, mějte se hezky. Naschledanou. Dobrou. Tak, super. Vypínáme, teď tady volal ještě jeden posluchač, ale už přestal volat. Tak já nevím, Petře, co ještě k tomu by se řeklo na závěr. Já tam ještě jednou dám ten, na závěr, no máme ještě 10 minut, tak možná, že ještě někdo zavolá, ta debata se ještě rozvíří možná na chviličku. Nemůžeme přetahovat. Jo, už tu máme dalšího posluchače, tak já ho vezmu. Ano, okamžitě ho vem. To je opět ještě, já se zapomenu to jméno, Radek? Honza. Honza. Tak Honzo, povídejte. Dobrý večer, pánové, helejte se, jak bych to řekl, nadstahovat kaloty, když byl to ještě daleko, sice nám to už zvoní na dveře, ano. Ale není problém, jelikož tohle ta technologie má jednu zásadní nevýhodu, protože nízký frekvence mají poměrně větší průraznou energii než ty vysoký. Ano. Takže není problém si nosit čepičku a nemusí to být z alobalu. Jo? Naštěstí v Liberci vyvinuli nějakou látku, do které přimíchávají kov. Mm-hmm. Je to poměrně jemná látka, neodřete se od ní. A myslím si, že i paní u vás měla pořad na to, jmenuje se to stopelektrosmog.cz. Ano. A ona dělá i krásné kryty na mobily,
a měl jsem možnost to vyzkoušet, ten kryt na mobilu od té paní z toho Stop Elektrosmogu, a je to fakt rozdíl. Jo? Ono, když máte ten chytrý telefon, který má v sobě tu 4G technologii a od rána do večera sedíte u počítače a večer si to dáte metr od těla a dáte si to tu látku, že to zabalíte do toho mobilu, tak jste to schopný odstínit. Jo? Stejně tak jako nějaký lampy nebo 5Gčko člověka v podstatě nemusí zajímat, pokud si sežene žaluzii látkovou z tohle toho materiálu, protože to 5Gčko si myslím, že to neprozáří a tu těžkou stěnu není problém dneska sehnat práškovou ocel a v podstatě zamíchat si do dusitano-hlinkový bílý barvy tu práškovou ocel a v podstatě máte faraidovou klec, jo, a máte 5G. Jasně. Je to dobrý námět, dobrá rada, perfekt. Takhle, jako možná tady došlo trochu nepřesnosti, vy jste říkal, že není problém ty 5Gčky, frekvence nebo co, to takto odstínit, ale pozor, to je 5G systém, nikoliv 5G frekvence, ano, to bylo takový Kápu. Trochu, chytrá takový, domácnost takový, a další věci. Ano, protože to, ty, pět, ty 5Gčka... Průnik přímo toho záření krsty zdi. Ano, ano, ale pozor, jo. Tady jde o to, že ty 5G, jak jsem říkal, tady ta síť 5G bude začínat právě na těch frekvencích kolem 800 MHz. A tam ta průraznost je naopak velmi dobrá, jo. To je skoro nejlepší, jaká může být ta průchod krsty stěny a podobně. Proto oni ji jako odňali té televizi a přiřadili to tady tomu těm telefonům, aby to mělo tu průraznost. To je ten začátek. Ale to jsou takový ty páteřní systémy, které budou vzdálený. Ale my se pořád bavíme, že největší nebezpečí bude u těch sdílených zařízení, které budou právě ty mobily a každý zařízení, který bude jakoby ten internet věcí. Každá ta lednice, já nevím co, všude, v autě, všude to bude. No, a tam už to půjde na těch vyšších frekvencích samozřejmě, ale na kratší vzdálenosti. Takže my budeme vlastně bombardováni ze všech stran a hlavně to bude z krátkých vzdáleností. A je pravda, že ty vyšší frekvence mají menší průraznost a proto oni se dneska používají a jsou vyráběny i jistý jakýsi zbraně, nebo ten radar, jestli jste to viděli, na rozhánění demonstrací. To je taková deska, to je vlastně generátor, ne radar, generátor vysoké frekvence, kterou když vás zasáhnou s tím, já nevím, na telefonu, pane Honzo, slyšel jste to určitě, že jo, o tom. Tak, slyšel tak, a armáda to měla v 60. letech americká. Už dokonce. Tak vyjde. A to je přesně to. Ono, jo. To je přesně ono. To je vyšší frekvence, já nevím kolik giga, ale je to kolem 20, myslím, a více. A to, když na vás zaměří, tak normálně se zblázníte, jak to pálí. Ono to svým způsobem nespůsobí páleniny, ale pocit, normálně začnete ze sebe všechno strnete a utíkáte pryč, protože jste ve vohni. Normálně cítíte, že jste ve vohni. Rozumíte tomu? A to je to šílený. A to je přesně takový účinky, můžou mít právě ty, když tam budete mít kolem sebe toho mraky a na těch frekvencích to pojede. Vy můžete cítit prostě, že vám to pálí, že vám pálí tělo. Že to je prostě, jo. Takže Pozor na to, o tom se vůbec nemluví. A přesně to jsou účinky těch vysokofrekvenčních milimetrových vln, řekněme od 20 giga nahoru, které se mají právě používat možná v budoucnu, možná už brzy, já nevím, u těchto zařízení, u těch páteřních, u těch, který budou daleko od vás, ale u těch, co budou blízko, co budete mít vedle sebe prakticky. Takže armáda to měla říkat, no. Abych to shrnul, tak vy tam máte jakoby nebezpečí, že ovlivňování lidského vědomí, pak špehování, protože to máte ty chytrý domácnosti, za chviličku všechno má kamery, že jo, pomalu, a pak ještě teoreticky likvidace různých jakoby nepohodlných lidí a snížení i věku. Ano, přesně tak. Dá se tomu opravdu částečně čelit, ne úplně, ale dá se tomu čelit právě, jak jsem říkal, těma tkaninama a dá se tomu čelit částečně tím, že nebude člověk mít ten mobil, že bude mít v tom obalu
ale samozřejmě nedá se tomu čelit 100%, ale do určitý míry se tomu zamezit dá. A pokud bychom tomu měli čelit, tak to bychom se museli jakoby sdružovat do nějakých zájmových kroužků, organizací, kde bychom se utvrzovali jako tady na svobodném vysílači v těchto těch věcech, a to si myslím, že oni by velice rychle a rádi rozpustili. No, přesně tak, jako to udělali s domobranama, a jsou kvůli tomu velký nedorozumění. Takhle nezabrání, kdyby na ně třeba 100 000 lidí čekalo ve frontě, jo, v těch kancelářích, že by nemohli třeba ani odjet. No, nevím, jestli by to takhle bylo. Já na to mám jiný recept, prostě takzvaně vyhladovět, že? To znamená nedodávat jim tu energii, kterou oni z nás neustále tahají. Dobře. Ano, a někdo volal, ale už nevolá, dobře. Tak. No, Petře, co ty na to? No, tak já na to, že průběh celý ty dnešní akce na SVCS se mi velice líbí. Já jsem to dokonce předpokládal, že to poběží. Neměl jsem obavy z toho, že to ty 2 hodiny, že nějak nezmákneme. A docela mi to nepřekvapilo a docela mi to potvrdilo moje předpoklady, že to takhle asi proběhne, a jsem za to hrozně rád. Děkuju všem účastněným, kteří se to tady jaksi ujali s náma dohromady, a myslím si, že dojem z toho mám velice dobrý. Ještě volá posluchačka, tak já ji vezmu do vysílání. Hezký večer, povídejte. Dobrý večer, tady je Libuše z Plzně. Děkuju panu Hláskovi a Petře, tobě taky za tento pořad. Ale ještě bych chtěla říct, že už se vlastně vybrali města v republice, kteří budou to G5 sítě testovat. Ano. Mezi tím je Plzeň, Karlovy Vary, Ústí nad Labem, Jeseník a Bílina. A přitom města v západní Evropě, jako je třeba Brusel, to zakázali. Ano. Děkuji, hezky, mějte se hezky, nashledanou. Ano, to byla velice zásadní informace tohleto, to je pravda. A máme tu ještě jeden hovor, tak já ještě jednou vezmu tady do vysílání. Hezký večer. Dobrý večer, tady Jirka z Ostravy. Já bych chtěl jenom krátce zareagovat na pana Luxe, jak vysvětloval, jak funguje ten stresový hormon kortizol. Ano. Tak není pravdy. Kortizol prostě není podán vylučovaný šišinkou. Šišinkou je podán vylučovaný hormon, který se jmenuje jinak. Jmenuje se serotonin. Ano. Který řídí vlastně bdění. Ten dělá to bdění. Ano, ale tady v tom pořadu je to hormon, celkem... To ty děcka, které hrajou ty hry, tak mají stres a tím pádem oni jsou unavení, protože to blokuje ten serotonin. Tak to ano, je všechno, co ano, já bych jenom řekl, že to je prostě nepodstatné. Důležitý je, a to určitě to dáte za pravdu, že to nějakým způsobem ovlivňuje ty děti a vůbec lidi. Je to tak? Ano, jistě, třeba tak. Říkat pravdu, ne, taková nesmysl, jak tam říká pan... Ale to je jako, co to ne, takhle, jestli chci něco říct, tak musíme to potvrzené, ne, takové nesmysl. Dobře, v pořádku. Důležitý, pro nás je důležitý, že to záření ovlivňuje. Jakým způsobem, to už bylo jenom takový trošku něco navíc. No, tak někdo dbá na maličkostech, malých nepřesnostech, plně je to velký nesmysl pro někoho, ale důležitý je, na co to vlastně má vliv a co to ovlivňuje. Je tu ještě jeden telefon, poslední, který beru do vysílání. Hezký večer, jste ve vysílání rovnou. Dobrý večer, tady Naďa z Plzně. Dobrý večer. Jsme se pořadu dozvěděli, že bude Plzeň jako první město, kde se to bude testovat. Ano. A já se registruji v počítač. Já jsem jenom chtěla říct, že teda by bylo dobrý, kdyby se našel nějaký v Plzni jedinec, který by mohl dát lidi dohromady, aby mohl být jakýmsi vůdcem, pokud chceme protestovat, tak aby jsme měli kde protestovat, aby jsme se mohli dát dohromady. Odkud jste říkala, že jste? Plzně. No vida, už ho máme vůdce. Máme vůdce? No jasně. Takže... No vás? Dejte pokoj. No vidíte, ne, a takhle navrhnout, ať to někde udělá, rozumíte, to je krásný. Tak když to chcete, tak se do toho zapojíte, plně. Rozumíme si? No, to se takhle, když bude uvažovat každé, jako vy. To by technicky znalý člověk, který by dovedl těm lidem vysvětlit, o co se jedná, a
v podstatě oponovat zastupitelům města, který odsouhlasili něco, s čím nesouhlasíme. Jasně, jasně, ale to byste dokázala, že? Na to nemusíte být technicky zdatná. Je třeba samozřejmě být větší kolektiv, Petroluft je jeden z nich, možná ještě tady víme o dvou dámách, možná jedna z nich volala předtím, před chviličkou, ale říct dejte pokoj, já to dělat nebudu, udělejte to. Vy jste to přesně tak řekla, rozumíte? Slyšela jste to? Ať to někdo udělá. Dejte pokoj, já to dělat nebudu. Rozumíte? Dobře. Tak. Ano. Teď se vám trochu... Můžu ještě? No, tak, já jsem spíš měla na mysli nějakého... Já bych chtěl poděkovat tady těm dvou dámám, který volali teďko na konec. Mm-hmm. To byla Libuška a Naďa, který jsou ty dvě dámy, které původně jsem myslel, že budou od začátku vystupovat, no. Ale měli k tomu důvod, ale stejně mi překvapili a ozvali se nakonec. Děkuji moc. A pánovi se omlouvám, jestli jsem zaměnil kortizol ze serotonin, já to taky nevím. Ne. Serotonin. Serotonin. Ano. Serotonin a kortizol, za to se omlouvám, může člověk udělat chybu, ano, zní to jako blbost, nesmysl, když se to takhle řekne. Ano, na pravou míru to uved pán, já mu za to děkuju. Serotonin říkám, podstatný je ten, který je fenomenem podstatný... úsvitu a při těch dětských hrách se uvolňuje, jasně. Ano. Je to tak. Podstatný je, že to prostě působí na psychiku. Ale podstatný je, že, to něco, že tady ty věci vyvolávají negativní věci. Ano, tak, to je podstatný. Jak se to děje, to už je celkem nepodstatný. Teď ještě se koukněte Mezinárodní den protestu proti 5G 25. ledna 2020. A kdeže to bude, Petře si říkal, více... Bude to v kampusu Hybernská 4, myslím. Takže více na emfsmog.cz, tam si to můžete samozřejmě najít. Mějte se moc krásně, musíme končit, bude následovat další pořad Svobodného vysílače, myslím, že to bude Petr Insider. Takže mějte se krásně. Dobrou taky noc. Všichni zdravím, děkuju za účast, nashledanou. A dál poslouchejte Svobodný vysílač. I když o nás někde píšou v současné době na Mladé frontě dnes, jaký jsme lháří, no tak sami si to všechno dejte na pravou míru. Mějte se hezky, nashledanou. Dobrou. Studio Plzeň.